the birth-giving practice become highly medicinized, and this is as well the trend in Czech Republic. This making and doing digital object provides possibility to experience two versions of the truth: the lived experience of women giving birth and the expertise of obstetricians. In the Czech Republic, obstetric and perinatal health care covered by health insurance is provided only by maternity hospitals. There is no midwife-led unit, and community midwife assisting home birth operate under semi-legal conditions and face numerous difficulties as penalties, threats, and even trials. So pregnant women can choose maternity hospital, but have only limited choice or control over the interventions and procedures provided there. Some of them hire doula or midwife to assist their delivery in the hospital to prevent undesirable intervention. Heated debate between midwives and obstetricians take place in Czech Republic about the freedom of choice of the birth giving practice and giving birth outside of the hospital. Tam jedna paní porodní asistentka říkala, že normální porod lékaře nepotřebuje, protože my vlastně v nemocnicích jenom ty komplikace si děláme. World Health Organization recommends to understand childbirth as a normal physiological process that can be accomplished without any complication for the majority of women and babies. In the contrary, Czech Gynecological Society approach delivery as a dynamic process where complication may occur in any stage, putting life of fetus, mother or both in risk. VHO je mantra těch aktivistek, prosím, je to mantra, protože my nečteme VHO, my to nečteme, takže si to načte, laskavě přečtěte všichni, kdo má zájem o VHO materiál a dočtěte se to, že české porodnictví se od VHO příliš neliší. And there is very low infant and also neonatal mortality in the Czech Republic, which is used as a sign of a good quality of care. Takže jenom za závěr, porodová je dán za úspěch. Ty lidi jsou tak ukolébaní, profesor Doležel říká, téhle vlku nevěří, to znamená, že jsou tak ukolébaní, že oni vůbec nemají ponětí o excelentních výsledcích České republiky, našeho porodnictví. Tento obrázek už jsem tam ukazoval, my máme jediný úkol, se na této úrovni udržet. More than 70% of births are led by medical doctors whose instructions focus mainly on pathologies. The Czech way of birth giving is thus typical for a large rate of interventions. Midwives are instructed not as independent healthcare providers as in other countries, but medical doctors' assistants. Only some of the midwives aspire to work independently and challenge the idea of delivery as a pathology. Hlavně tady mě překvapily teda ty porodní sály, jestli se to dá říct. Nevím, jestli jsi tam byla nebo nebyla. To mě přišlo jak kabinky v obchoděku na zkušení oblečení. To byly v hadrem oddělené jenom takové nudličky, žádný jako zděný, nějaký soukromý nic, takže jsme slyšeli v první koji někoho a i v té 30. jako, takže jsme tam halekali tak jako nějak na střídečku. No, tak jsem malá narodila a hnedka najednou tam bylo místo těch dvou lidí, což byla moje doula a manžel, tak tam najednou bylo 20 lidí nebo 10 prostě a koukali na mě. A v tu chvíli, kdy já jsem cítila tu hlavičku, ona mi odeběhla z toho porodního sálu, jo, a nechala mě tam úplně samotnou. A teď ta představa, rodím dítě, nikdo tam není, já si na něj nedostáhnu, protože to je jakoby hrozně pozice, kdy člověk nemůže nic jako se nějak přitáhnout. Takže jsem se fakt hodně lekla. A v tu chvíli mě ustaly poradit jakoby ty kontrakce, prostě
Nic, jo, prostě tělo přestalo rodit. No, takže se ten porod zastavil, přišla porodní asistentka, přišla doktorka a teď nechápali, co se stalo, že se ten porod zastavila. Ale já jsem jakoby to chápala velice dobře v tu chvíli, co se stalo. A to byl nějaký pan starý doktor, který mi začal nadávat, že jsem si nenechala píchnout ergometrin, který byl jako na vypuzení placenty, což já jsem se jenom zeptali, jsme se jako porodní asistentky, jestli můžeme chvíli počkat, jestli ta placenta neodejde sama, jestli je potřeba to dávat hned. A paní asistentka říkala, jo, tak chviličku počkáme a když placenta nepůjde, tak ho píchneme. Tak říkáme, jo, tak takhle se domluvíme. A placenta sama vyšla, takže vlastně mi ho jakoby zpětně nedala, protože placenta vyšla. No a pan doktor přišel, začal mi nadávat, že jako to si to dovoluju, že nejsem jako odborník, jako že to, a když jsme říkali, že jsme se jenom zeptali, jestli můžeme počkat, tak to vůbec nechtěl slyšet a začal tam vykládat jakýsi historky o tom, že když on jezdí 10 let na kole, tak stejně jako poslechne servisního technika, který mu to kolo spravuje a jako a nehádá se s ním. A ty lidi na mě normálně řvali, že prostě já nevím, že zabiju svoje dítě a že a proč jste sem chodila, když nás nechcete poslouchat. Kdežto já prostě jsem se snažila tam jako v době, kdy jsem měla být naprosto jako vypnutá tady v tomhle myšlení, měla jsem se soustředit na ten proces, tak jsem se snažila lovit v hlavě doporučení Světové zdravotnické organizace a prostě pro normální porod. Common intervention contain medication. Around 80% of birth-giving women are given uterotonics, for example, oxytocin, to stimulate uterus contractions to prevent postpartum hemorrhage. Around 18% of women are given painkillers, including opiates. And the rate of deliveries with no medical intervention raised by 5%, but only from 10 to 15 in last 15 years, which is still quite a low number. Protože potom už mi dali i takovou tu sondu, která je jako permanentní, že připojí na hlavičku toho dítěte. To, ale furt mi říkali, že se jako málo otvíráme. Já jsem chtěla epidurál, oni říkali, že to ještě málo, že by to zarazilo ten porod, že mi ho ještě nedají. Pak zase už jako mi začal se zvedat ty zánětlivý markry, takže už mi zase řekli, že už jako pozdě, jako že mi ho nedají, ale jako ve výsledku mi to přišlo, že to bylo prostě proto, že nebyl volný anesteziolog zrovna, nebo tak to jako, no tak to prostě je. Takže nakonec jako ve výsledku jsem dostala nějaký opiáty, až když už jsem byla prostě úplně vyřízená. Já jsem říkala, že oxytocin nechci, protože jako těla jako spravuje nějaká látka, která není tělo vlastní. No, jasně. Věděla jsem, že syntetický oxytocin působí jinak než ten přirozený, že přirozený působí vlastně ve vlnách a to tělo ho vysílá prostě, jako je to synchronizovaný všechno, jako ty procesy. A když se tam dá dávka nárazová toho umělého oxytocinu, tak to funguje jinak a způsobuje větší bolestivost. A já jsem měla strach z té bolesti. Episiotomy is a surgical cut made at the opening of the vagina during birth. World Health Organization considers this procedure as not recommended, and the use of episiotomy is thus advisable only in case of instrumental vagina birth. There is also evidence from scientific studies that episiotomy has no influence neither on newborn's vitality or nor woman's injuries and better conditions of her pelvic floor. 51% of women delivering vaginally in the Czech Republic experience episiotomy. The rate of episiotomy in the Czech Republic has been descending over past years, but still cannot be compared to Denmark or Sweden, where in Denmark only 5% and in Sweden less than 7% of women experience episiotomy during vaginal birth. Tak já jsem ani třeba s tím nástřím, já jsem ho nechtěla, ale já jsem byla tak vyčerpaná, že už jsem jakoby nezvládla jakoby něco říct a než jsem stihla jakoby zmobilizovat nějaký síly, tak už jako ho provedli. No tak sice byl, jako nástřih byl, ale jako lepší nebyl. Syna jsem vytlačila silou vůle, žádný kontrakt jsem neměla v podstatě. A hrozně dlouho jsem se hojila, bylo to strašný, vůbec jsem nebyla schopna se pořádně jako starat, takže jsem měla bolesti. Tak prostě 2 měsíce jsem si nesedla na zadek, tak kdyby ho neměla, tak bych si 2 měsíce mnohem líp užívala miminka.
že jsem si připadala jako nějaký jako objekt. Tak. A že všichni tak kolem mě běhají, pak jsem najednou ozvala, rodíme, a teď mě začaly pode mnou transformovat takovýto křeslo. Mm-hmm. V podstatě necítila jsem žádnou změnu polohy nebo něco, a jsem furt jako ležela, seděla na zádech. A oni tam jako pracovali na mě. A jsem si říkala, no, zajímavý. A já jsem většinou toho času měla zavřený oči a s horou okolností se mi otevřela, když jsem viděla, že si na mě berou nástroj na nástřih. Mm-hmm. Takže to taky nebylo úplně povzbudivé. Já si říkala, Crystal's maneuver, which represent another type of intervention during vaginal birth, which is now recognized as a dangerous maneuver that carries the risk of uterine rupture. World Health Organization state that the fundal pressure which replaced Crystal's maneuver is not recommended. The quantified evidence of both procedures is missing. However, according to birth-giving women, it's not uncommon. Tlačila jsem na základě toho, jak mi lékaři říkali, a já jsem jim říkala, ale já jako necítím potřebu tlačit. A to nevadí, teď tlačte prostě. A skočili mi vlastně na břicho. Myslím si, že díky tomu jsem měla velký poranění. A takže tam proběhla asi Chryslerova exprese zřejmě. Já jsem jakoby přestala vnímat, co se děje. Jenom vím, že mi někdo lehal na břicho, vím, že jsem jakoby procitla, měla jsem kyslíkovou masku u obličeje. Já jakoby vůbec jsem nevěděla, co se tam děje. Jenom vím, že mě strašně jakoby tlačila ta hlavička toho miminka a že jsem jakoby se strašně jako snažila tlačit i bez těch kontrakcí. Což vlastně jsem si pohmoždila konečně. A ještě jsem tam nechala trochu víc krve, a že jsem po porodu nemohla chodit. Omdlívala se. No a chtěl mě skočit na břicho, no, takže to jsem zase ještě prostě tam musela jako vytáhnout Světovou zdravotnickou organizaci znovu. A vlastně nakonec tam bylo 8 lidí, zavolali na mě primáře, vlastně, se kterým proběhla tahle debata, jako o té Crystalerově expresi, že je zakázaná, že je prostě jako škodlivá, že Světová zdravotnická organizace už dávno označuje za škodlivou praktiku. A já jsem ale v té době věděla, že já už tu pomoc potřebuji. Že jsem se dostala do takové situace, kdy přesně tam už bylo tolik zásahů, že to už jako normální porod nebyl ani omylem. C-section, another common type of intervention. Recent data on C-section put Czech Republic in the European comparison among states with relatively lower rate of this type of intervention. The rate of C-sections for women giving birth for the first time is about 30%. But women who have already delivered through C-section are in danger of experiencing this procedure again by almost 75%. Poprvé jsem teda rodila tím akutním císařským řezem a celý to těhotenství mi ta ambulantní gynekoložka říkala, že v pohodě jako po jednom císařském řezu se často rodí spontánně a že jako to, se to tak jako celou dobu bralo, že já jsem to tak chápala, že budu rodit jako spontánně spíš. No ale pak, když jsem začala chodit do té prenatální poradny a to bylo taky v Podolí, tak nějak jako mi přišlo, když jsem tam začala chodit, takže mě jako trošku tlačej, že spíš ten císařský řez. Tam mě prostě tak najednou přišlo, že spíš jako všichni se tvářej, no tak už byl jeden císařský řez. So-called bonding supports easier attachment to breasts and so supports lactation as well as less crying in the newborn and reinforcement of maternal behavior. The support of early contact of the mother with the child or father or other close person is highly recommended by the World Health Organization. However, the women we have interviewed experience hours-long separation from their newborns and the bonding with fathers or other close persons were not as well encouraged or allowed. Tak právě mě třeba zebrali to miminko, že oni ho na mě plácli, chviličku na těch pár nuteček jako tam na mě leželo a pak ho zase odnesli. A já opravdu jako si nepamatuju, že by jako na mě chviličku jako nějak spočinulo. To by byl takový jako taková rychlost.
já od té doby nesnáším ty fotky, i co právě bývají oznámení těch miminek, jsou ty miminka počmárané, jak jsou tam samotní někde na nějakým stole, jako je to traumatizující pro mě to vidět, protože já to teda neviděla u svého dítěte. A dozvěděli se, že už miminko, že už není v inkubátoru, že už je tam připravené v postýlce a čeká se jenom na doktorku, až podepíše nějaké papíry, jakože předávají mamince do péče. A že do 15 minut, že nám ji přivezou. Když bylo 20 minut, tak už se poslala manžela s tím, že se nevrací bez dítěte. I když on říkal, ale vždyť říkali, že už ji přivezou. Říkám, podívej se, tam už miminku nic nepomáhají. Už není v tom inkubátoru. Ona tam prostě čeká na doktora, aby něco tam podepsal. A to miminko je úplně v pořádku a nejlíp mu bude jako tady, u mě. Strong scientific evidence confirmed that the continuous skin-to-skin contact between the child and mother immediately after childbirth results in reduced bleeding and overall improvement of postpartum adaptation of mothers, as well as cardiorespiratory stability in the newborn. Prostě jsem těch 6 hodin ležela na tom MIPu, kde jsem jako neměla žádnou tu knížku, nic, a jenom jsem prostě koukala na ty hodiny, které tam byly přede mnou, až mě v ty 3 jako dají na ten pokoj a já už tam jako budu mít to dítě. A nějak jsem se jako představovala, že už jako začnu jako chodit a prostě, že jako tam za mnou přijde nějaká návštěva a že se jako prostě promluvím s tím manželem nebo s tím tátou. A ty to jako nebylo, že jo, prostě já jsem šla ten pokoj a oni říkali, no my jsme to dítě teď nakrmili. A tady vlastně se mě jako nikdo neptal a prostě to dítě nakrmili umělým mlíkem, když jsem byla 6 hodin na JIPu. A říkali, tak ono teďka spí, tak my vám ho jako nepřinesem až za 3 hodiny. A já jsem říkala, no a manžel prostě přijde a jako táta přijde a dobrý. No tak jo, tak my jim ho tady na chodbě jako dáme, takže jako na chodbě prostě byl Pavel s Karlem, jako s miminem, že jo, a prostě můj táta a to, a já jsem prostě na pokoj a přesně, a Pavel jako šel a říkal, a ona maminka by ho taky jako chtěla to dítě vidět, jo, a prostě chtěla by, a oni jako prostě ne. The Czech healthcare system is typical by the technical approach to birth and overuse of interventions. The priority is the effectivity of birth and the needs of mothers and their choices are less taken into account. Leading medical experts in the Czech Republic block discussion about the freedom to choose the place of birth, same as the welfare of birth-giving women. As a result, substantial proportion of healthy pregnant women undergo at least one clinical intervention during the labor and birth. Byl tam takový moment, ten byl hodně důležitý, když jsem si uvědomila, že jestli chci, aby ten porod proběhl nějak klidně a přirozeně, což jsem v tu chvíli už věděla, že je hodně zásadní pro to dítě. A poznala jsem v tu chvíli, že to tomu porodu hrozně moc škodí, ty zásahy. Že jestli chci aspoň něco z toho přirozeného, normálního průběhu zachovat. Takže je naprosto zásadní, abych přestala být hodná holka prostě a spolupracující pacientka, protože ty lidi se mnou naprosto nechtějí na ničem spolupracovat. Aby se to vnímání jakoby té společnosti trochu jako změnilo, protože už jenom to, že jsem měla napsané porodní přání, tak jsem považovaná za nějakou ekomatku teroristku, já nevím, jak oni nás všechny jako označení. Přitom je to přání jenom to, že chci rodit tak, jak bych si jako já jako přála. A to si myslím, že není žádná jako alternativa, to je přece normální. Aby se dívala vůbec skrz prsty, když matka jde do porodnice rodit s porodní asistentkou. A protože, proč ona jde do porodnice rodit s porodní asistentkou? Protože nevěří tomu systému, který tam je. Holky tiše sedí, mají velký plány. Bude málo, ale čertovem. Úděl každý ženy, prý je to tak dáno. Já vím, co z nich bude, ale čertovem.